Ahoj, já jsem Nikol a v roce 2021 jsem se zúčastnila pěvecké soutěže Superstar, kde jsem se dostala mezi 50 nejlepších zpěváků. Od té doby jsem vydala dvě vlastní písničky s názvem Hra na city a Sára a ráda bych vydala i další. Dostala jsem obrovskou příležitost nahrát si písničku u Tomiho Popoveče, kterého možná znáte, protože Tomi nahrával písničky Monice Bagárové, Daře Rollins, Rytmusovi, Tyně a je pro mě opravdu velká čest, že mám tu možnost si nahrát písničku právě u něj. Jelikož na tento projekt je potřeba více financí, než na které dokážu dosáhnout sama, rozhodla jsem se prostřednictvím Hit-Hitu vás požádat o pomoc. Nedávno jsem se stala patronkou Autist Centra v Českých Budějovicích, které se stará o klienty s dětským autismem a navštěvuje ho i moje sestra Sára, o které mimochodem i má poslední písnička. A právě Autist Centrum se rozhodlo mi pomoct mým projektem a vytvořilo ve své dílničce pro vás odměny, které můžete získat. A my se na ně jdeme podívat. Tady je máme. Nejdřív si ukážeme odměny, které Autist Centrum vyrábí ve své 3D tiskárně. Je to buď tato píšťalka, kterou můžete mít v různých barvách, a stejně tak tato káča, kterou taky můžete mít v různých barvách. Další odměna, kterou můžete získat, je tento dřevěný stojánek s mojí fotkou a podpisem. Z toho jsem opravdu nadšená. Ale v rámci další odměny si můžete takto vygravírovat do dřeva i vlastní fotku, kterou nám pošlete. Ještě bych vám ráda ukázala jednu z dalších odměn, které jsou z dílny Autist Centra. Jsou to tyto krásné hrnečky, které taky můžete mít. Další odměna, kterou můžete získat, je náramek z minerálních korálků, které vyrábím vlastnoručně já. Bohužel tu ale nemám sebou, takže se musíte podívat do fotek tohoto projektu, kde jsou vyfocené. A jako naše nejdražší odměna je to, že se stanete partnerem projektu a ještě vám uspořádám koncert. Jako poděkování Autist Centru za jejich pomoc jsem se rozhodla, že 20% z každé částky poputuje právě jim. Mockrát vám předem děkuju za jakoukoliv částku, kterou pošlete a věřím, že se vám projekt bude líbit.